Wolf Autoservice. Zůstaň tady, tohle je ten tvůj sen? Jo, mně to stačí, kam. A tam to je tvůj sen? Jasně, že jo. Tak jak to jde? Výborně. V pohodě, vážně? Jo. Víš, co je šílený? Na světě jsou tyhle auta jenom 4. A já mám jediný na západní polokouli. Učinil jsem šejkovi v Abu Dhabi nabídku, kterou nemohl odmítnout. No máš i pěknou holku, jak vidím. Na to si píš, prdelka. Tak pojďme, už musíme jet. Ale řídím. Tohle? Kde pak? To ani omylem. Ne, tohle ne. Tohle. Ty si snad děláš srandu. To není možný. Jo, takže to znamená, že jsou 2 na západní polokouli, ha? Co na to řekneš teď, chytrolíne? No, A? víš ty co? Vždycky můžeme zazářit spolu. Hoď se do gala, máme práci.